wyszedł z boiska w poprzednim meczu z kontuzją. No i jak się okazało, ten uraz jest wśród rezerwowych, zabrakło go w meczowej 18. No i ta zmiana numer 2 też poszedł do oczka, ale on nie jest gotowy jeszcze na grę na pełnych obrotach. Pokonała Mladę Bolesław 5-2. Ten ostatni gol strzelony przez Partę padł w 80 minucie, ale była to bramka samobójcza autorstwa Michala Hubinka, więc no już sporo minut gracze z Letniej bez zdobytej bramki. No źle to wszystko wygląda, jeżeli chodzi o początek roku. Przypomnijmy, że końcówka 2019 zkušeně pohlídal, ale pak nepřihrál ideálně na kopačku. Zavat tak budou domácí. Tady je zlínský trenér Jan Kameník, který v průběhu podzimu nahradil odvolaného Josefa Caplára. Tetech, ale dostal se do obklíčení tří hráčů ve žluto-modrých dresech. Všeho nakonec rezultuje další autové vazování pro Spartu. Práce pro českého krajního beka Andrease Windheima. Manžek, toho se snaží atakovat Poznar. Windheim teď až na heču s Hanskem. Kanga. Má tam Frýdka, má tam Hanouska, má tam také Hloška. Mezi tím ale Zdenčtí stihli včas zacouvat. Tohle už je Frýdek. Neuspěl v souboji jeden na jednoho, pak fauloval, takže Pavel Orel musel hru přerušit. Nové místo v sestavě na hřišti pro Martina Frýdka, který dnes bude hrát před Hanouskem. On to zažil už, třeba proti Příbrami, kde hrál právě na tomto postu. Právě na David tomto Hansko. Postu. Přeskočil Džava. A opět další dlouhý míč, který má dostat pod tlak Hanouska. Zlínčtí mají odražený balón a Čanturšvili šikovně přihrál, navíc je tam také podpora z kraje. Po dalším osobním souboji autuje vazování, které provede fotbalista, který čeká stále na svůj první ligový gól. Ještě jednou Čanturšvili nemačkou dokázal odcentrovat. Džavo ale pouze nad sebe, ale zase Sparta trošku z rozpaky kolem svého pokutového území, nakonec to ale vykombinovala a může jít do protiútoku. Tetech, ponechána výhoda, takže Benjamin Tetech může jít se svými spoluhráči a přihrává na Moberga Carlsona, ten má šanci, nakonec ale nikdo z domácích nezakončil, navíc to skončilo nedovoleným zákrokem. Tak Moberg Carlson si na svůj první letošní gól bude muset ještě nějakou chvíli počkat. Do podobné šance se dostali v tom posledním zápase v Olomouci. Ani tam nedokázal skórovat. Byl hezké přenesení hry. A tak už tam nebylo tolik času na to zakončení. Konec to byly
právě zlínští zadáci, kteří byli určitě jako první a zažehnali to nebezpečí hrozící brance Matěje Rakovana. Opět Čavo ve vzduchu úspěšný, protože souboj neprohrál a proto může Poznar směrem dopředu. Bartošák, který hraje poprvé od 14. prosince, Poznar šikovně. A zase je tam zakončení z pravé strany Čanturešvili. Ani teď nedal svůj první ligový gól. Tak dlouho se rozmýšlel, jestli pravá nebo levá, až nakonec žádná. Tam Čanturešvili neměl úplně ideální ten první kontakt s míčem, nedokázal ten balon skrotit tak, aby mohl okamžitě zakončovat, ale i přesto se ke střele dostal. Ale byl tam zase trestu hodně neobsazen, tady to bude vidět. Úplně volný, tam takhle nabíjí, to zkusil z první, možná to dopadlo trochu jinak. Přijde mi, že Fantiš měl zakončovat z druhého doteku při té své šanci, vzal to z první a teď naopak. Finální řešení z zlínských akcí zatím není optimální, ale už to bylo po třetí, kdy spartňanská obrana nechala soupeře zakončovat. Teď už ale hraje na druhé straně Kanga, po něm Moberg Karlsson, velmi aktivní směrem dopředu, podobně jako Olomouci v prvních
Tak jest, w środku Hinka z Fantiszem. No dzisiaj troszeczkę jest to właśnie poprzesuwane, jest dodany ten Bartoszak na lewej stronie boiska. I Poznar jest. Tak jest, no i Poznar oczywiście, to jest w zasadzie najistotniejsza zmiana. Tomasz Poznar nie grał w poprzednim meczu z powodu... Častován nedovoleným zákrokem, a tak z toho bude standardní situace po zákroku Dominika Simerského. Kumíče postává samozřejmě Georg Kanga, je tam taky David Oberg Karlsson. Sparty se srotili těsně před pokutovým územím. Orel ještě odkrokoval tu dvoučlenou zlínskou zeď tak, aby stála v předepsané vzdálenosti. Ať je to Moberg Karlsson, který posílá balon k té vzdálenější tyči. Tam byl Tetech, který dával do ohně, ale tam už nebyl nikdo, kdo by mohl zakončit. Udržený balon teď sebral Sáček, tady je Hanousek. Kanga. A konec dává míč až brankáři Hečovi. Spartané se tak mohou pomalu vrátit na svoje výchozí pozice. Sáček. Kanga. Hrát bude Hansko. Konec jenom do šířky na Hanouska. Ten mu ale rychle vrátil. Zničtí teď dobře vyplnili prostor u levé postranní čáry ze spartanského pohledu. Hajmův nákop, Tetech, jmenoval se mu tam velmi pečlivě Petr Buchta. Tetech ale mohl pokračovat v kombinaci, tady je máván a pískán offside, ve kterém je David Oberg Karlsson. Přihrávka byla tečovaná, proto byla zbržděná a možná i proto to vypadalo na první dobrou, že to offside nemusel být, ale... V době přihrávky pravděpodobně o kousíček bylo nakročeno do offsideové pozice. Asistent rozhodčího měl dobrý výhled a okamžitě situaci rozsoudil. 298 minut už Sparta v lize nedala gól. Už o tom byla řeč. Naposledy přicházející zimou 1982 se něco podobného přihodilo. Byl toho také Václav Kotel, kterého jsme viděli v záběru. Odehrál všechny tři zápasy v základu. Také on nedal gól a byly to pro něj poslední zápasy v dresu letenských. Pak v zimě přestoupil do Hradce Králové. A je to také doba, kdy Bohemians vyhráli svůj jediný titul. Tohle už bylo daleko hraničnější podle střihu trávníku, ale opět odmává offside, ve kterém byl nachytán Benjamin Tetech, a tak Zlín rozehrává cedidla. Jiráček tentokrát kombinuje zleva. Čavo. Falovaný nebyl a dopředu může startovat Frýdek. Zkusí ho podpořit také Hanousek, který už cupitá po levé straně, ale brzdí akci. Kanga. Také dnes je velmi hluboko. Oberg Karlsson. Manček. Kanga. Oberg Karlsson. Kanga.
otáčí hru na levo, kde už je zase nachystaný Hanousek, kombinuje s Frýdkem. Hanouskovi se povedlo odcentrovat, hledal prostor, kde byl Ložek, ještě jedna rána ze druhé vlny, ale byla tečována, Sparta bude kopat rok. Spoza pokutového území to zkoušel Michal Sáček, což je vytáč Sparty, který naskočil do všech ligových zápasů. Činnějším mužem v letenském dresu. U rohového praporku zase připravená dvojice Oberg, Karlsson a Kanga. To druhý spartianský roh v dosavadním průběhu zápasu. Kangu v centr, ale jenom na hlavu bránících hráčů. Ještě Spartané bojují o odražený míč. Ten balon se teď vrací Matěj Hanousek. 20 minut za námi a zatím, kdybychom měli počítat nebezpečné šance, tak na ty vede Zlín. Teď pozor na TTH, který se tam dostal do pokutového území, ale přes Petra Buchtu se nedostal k žádnému zakončení, takže budeme sledovat další spartianský rohový kop. Míč už letí na malé vápro, kde propadne, ale Manček to nezavřel, to byla obrovská šance, ve které nebyl jen Manček, ale také David Hansko, který si zase šikovně hledal prostor. Výborné prodloužení, nacvičená záležitost na první tyči, ale tam to musí být zavřené, tohle je velká chyba. Rozehrává tak Rakován. Tvrdý souboj ve vzduchu, Kanga zůstal na zemi po zásahu Poznara. Manček. Windheim. Hansko. Hanousek. Kanga. Bere si tradičně velké sousto. Sáček to udělal výborně, obelstil dva protihráče. A ustal také další souboj, z čehož může rezultovat možnost Frýdka, ale ten se daleko neprobil, a tak zase velmi jednoduché zlínské řešení. Hansko hlavičku je, Kanga nebude u odraženého míče jako první. Jiráček tentokrát neukázal svůj přehled ve hře. Tohle bylo v jeho podání hodně zbrklé. Jan Kameník před zápasem říkal, že zlínští budou chtít držet balon co nejdál od branky Matěje Rakovana, ale se jim to moc nedaří, protože Sparta je v posledních minutách častěji u míče, ale zatím se nedokázala vytvořit žádnou vyloženou šanci ke skórování. Vidíme, co teď Tetek dává pod sebe, tam se mu nabídl Windheim, Kanga, ten je všude, stále se nabízí pro balón. Hanousek hledal balón, který z pokutového území odvrátil Petr Buchta, ale zase míč pro Spartu, konkrétně pro Kangu, ten to zkusil z dálky, trefil Linku, který tam šel do obětavého skluzu. Další centr a tohle bude lamítková práce pro brankáře Rakovana. Ale poslední minuty také díky standardním situacím Sparta Zlín dokázala přivřít. Merský a nakonec byl Frýdek zdvojen a zastaven. Začíná 25. minuta, spartianské čekání na první gól v roce 2020 stále pokračuje. Co na to Benjamin Tetek? Ložek. Otáčí se, Ložek pálí. Zase byl ale zablokovaný. Tentokrát praporek zůstává dole. Kanga přetlačil Java. Windheim. Jeho špatná rozehrávka, Sparta musí rychle dozadu, komunikace totiž neprobíhá, tohle je zákrok, který pokud byl faulem, jakože ano, tak bude znamenat kartu. Teď je otázkou, jaké barvy? Žluté. Poznar se diví, zlínčtí zasypali sudího orla, ale kde byla komunikace, Manček vůbec nevěděl a nevěděl, co se za ním odehrává, Heča byl ticho. Jeden balón do prostoru, kde byli tři Spartané a jeden Poznar. A jak to zase dopadlo? Ticho po pěšině.
No tady ale klidně mohla přijít i červená karta. Manček byl posledním hráčem, je pravda, že Poznar se to hodil spíše k praporku, než k bráně. Ale Manček teď musí být tuzerát, že zůstane už do té karty. Ale na druhou stranu, kdyby si Tomáše Poznara spartanští stopeři dokázali lépe převzít, tak téhle situaci ani nemuselo dojít. Teď má ale Zlín k dispozici velmi zajímavou standardní situaci. Odkrokává si to Hlinka. Pokud si pamatujete, zápas ve Vítkovicích, rok 2018, Baník porazil Spartu 3-2 a Hlinka z této pozice dal Spartě jeden ze svých 6 ligových gólů. To byl ten zápas, který rozhodl Milan Baroš a poprvé porazil Spartu. Baník se odpíchnul k záchraně a Hlinka perfektním výkonem. Na tom měl lví podíl, tehdy mířil po levé ruce golmana kolem zdi. No, vypadá to, že Pavel Orel ještě všechno řeší s jeho rozhodčím, kterým je dnes Petr Ardeleanu, takže možná se tam skutečně přezkoumává možnost udělení červené karty. Což se dá určitě pochopit. Otázka, komu tahle delší pauza víc prospěje, zda Spartanům, kteří mají šanci na to se uklidnit, nebo Zlínu, který má samozřejmě delší časový prostor k tomu, aby přemýšlel, jak vyřešit tuhle standardku, ale uvidíme, zda k ní vůbec dojde, protože Pavel Orel se jde podívat na monitor a uvidíme, jaký bude tedy jeho konečný verdikt. Bude mít ty záběry, které jsme měli my. Na ty se podívá, vyhodnotí a v Manžeku by teď měla být velmi malá dušička. O tom, že to byl úmysl, že Manžekovi vůbec nešlo o míč, o tom vůbec nebudeme diskutovat. Čup. Takže žlutá karta neplatí a přijde karta červená. Teplá sprcha pro Manžeka, Sparta bude hrát v deseti. A jakkoliv video v našich končinách je kritizováno, tak tady si myslím, že udělalo velmi dobrou službu.